a jestli to odinstaluju nebo ne, takže napište, jestli tam ty módy chcete, dámy a pánové. Zdarec lidi, já jsem Newman a vítám vás tady u tady té legendární hry Need for Speed Most Wanted, kterou jste si vyhlasovali u mě na kanálu. A máte to zároveň jako dárek za těch 400 odběratelů, co jste mi tam naházeli, jste blázni. Každopádně, dámy a pánové, mám tu hru trošku namaldovanou a lehce to haluzí. Takže doufám, že to dohrajeme v pohodě a nebudou s tím žádný problémy. Protože to by bylo hodně nemilý. A už první problém, který si můžete všimnout, je to nitro zabagovaný. Za jednak to nitro vůbec neubejvá a za druhá, když to nitro používám, tak to auto úplně na hovno řadí. Takže mám takovej pocit, že ho asi úplně tolik používat nebudu, dámy a pánové. Nebo možná jenom tak jako přiměřeně, rozumně. Rozumíte, že to nebudeme přehánět, protože to je úplně zbytečný. No, každopádně dneska bych to viděl asi tak, dámy a pánové, že bychom udělali pár jenom tady těch prvních základních závodů. A napříště bychom si nechali toho Sonyho a pak bychom pokračovali dál a dál a dál. Ještě mi do komentářů napište, dámy a pánové, jestli chcete, abych popřípadě jezdil nějaký závody za kamerou, aby jsme měli víc peněz a mohli víc tunit auta. Protože jináč, kdyby jsem to jel jenom jako přímo na kameru, tak těch závodů neodjedu tolika a nebudeme moc mít tak našlapanou káru, jako kdyby jsem jel plácnu třeba 10x jeden závod do kolečka, aby jsem si vydělal nějaký peníze, jestli mi rozumíte. Takže mi to napište do komentářů, no a já pokračuju dál. No a to je přesně to, o čem mluvím, dámy a pánové, a přišlo mi, že má normální jiný auto, než mám, dámy a pánové. Nebo se mi to jenom možná zdálo. No, uvidíme. Ou, policajti, hnedka tady ze začátku. Ale já mám pocit, že v tomhle kole jsou naskriptovaný. Že s nima stejně nic jako neuděláme. Tak jim zkusíme ujet, jestli se nám to povede, dáme pánové. A povedlo se nám to, to bylo jednoduchý. Mi přijde, že to auto je hrozně jednoduchý. Já zkusím přijít do příště, dáme pánové, ty mody odebrat. Sice budeme mít horší grafiku, ale za to by mělo všechno fungovat tak, jak má. Protože a poněvadž mně se tady nelíbí to, že jsou jakoby replacenutý auta, že tam jsou jiný, než tam byly původně, jestli mi rozumíte. Takže já do příště zkusím ty módy odebrat a hrát to bez nich, jestli to půjde. A uvidíme, jak to bude vypadat, dámy a pánové. No, jasně, že jsou replacenutý auta, no tak jako to se asi nechytám, no. Teď otázkou zní, jestli ty auta mají i změněný handlingy, protože jestli mají i změněný handlingy, tak je to úplně na hovno. A je jasný, že ty mody do příště dám do prdele. Ale mě osobně už se tam nelíbí ani ty replacenutý auta, jako jo, může to být zajímavý, třeba když budete chtít, tak třeba do budoucna bych to natočil i s těma replacementýma autama, ale přijde mi to úplně jako zbytečnost, dámy a pánové. Že bych to zahrál čistý, tak jak to je, prostě originál, bez žádných modů. Já jediný, co jsem na to chtěl za mody, tak bylo nějaký HDčko,
a aby to nějak trochu líp vypadalo, to bylo jediný. Mně vůbec nešlo o to, aby tam byly nějaký jako přidaný auta nebo auta navíc. Mně šlo hlavně o to, aby ta hra jako dobře vypadala a to bylo celý. Aby tam nebyly takový ty kostičky, které tam jsou normálně. Joj, ale teď jsem se tady dobře vyjebal, ty vole, a zpomalil. Ještě, že mám to nekonečný nitro. To mě dává docela dobrý náskok nad nima. To ale nekonečný nitro je hrozný overpower, ty jo. To pak díky tomu máme vyhraný úplně každý závod a každou naháničku s policajtama všechno. To ne, tohle nepůjde, dámy a pánové, to se mi nelíbí. Jako jedno se musí uznat, ty auta fakt jako vypadají nádherně s tímhletím módem, to je jako... Fakt že jo, ale sere mě to nitro, protože to už by mi dávno mělo dojít. Jako jo, já vím, nemusím ho používat úplně, jo, ale... Už tak je to na hovno. Jak tam jsou vyměněný auta za jiný, tak to je špatný. Otázkou zní, jak to bude vypadat v tom PDMku. To se ještě necháme překvapit. Protože kdyby ty auta měly stejný handling jako ty, co tam jsou normálně, plus minus, tak by to mohlo být v pohodě, ale pokud ty auta budou mít změněný handlingy, jo, a měla by tam být nějaká šílená raketa, no tak to je jasný, že to nemá smysl hrát tohle sto. Protože to bychom si na začátku koupili to nejrychlejší auto a v ten moment bychom vyhráli hru. I když zase jako na druhou stranu si říkám, že ono vlastně ty nepřátelé, jakoby ty závodníci budou mít zrovna tak taky tak ty auta jako já. Takže by to mohlo být vyrovnaný. No těžko říct. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, jestli chcete, abych hrál tenhle mod, anebo jestli chcete, aby to bylo v originálu, bez žádných modů. A já podle vás budu natáčet dál. To zní jako fair nabídka, co říkáte, dámy a pánové. Já si tady nebudu muset lámat hlavu nad tím, jestli to natočím nebo ne a jestli to odinstaluju nebo ne, takže napište, jestli tam ty módy chcete, dámy a pánové. Dobrá, máme tady, koukám, jakože replace out a jsou vyměněný hodně. Podívám se dál, co tady je. Tetečko, to tady bylo, a trojka tady byla, čtyřka tady byla, super tady byla, Clio tady bylo. Tohle bávko tady nebylo, Mustang tady byl, Evo tady, jo. Tímhle si nejsem, Mystic GTOčko tady bylo určitě. Tohle tady nebylo. Zonda tady určitě taky nebyla. Eclipse tady byl, ten tady byl, toto tady nebylo. Tenhle tady byl, ale přijde mi, že vypadá... trochu jinak a právě mi to padlo, dámy a pánové. Dobře, dámy a pánové, uděláme to jináč, protože to padá a protože jsem se tu hru tady pokoušel ještě třikrát mimo kameru rozjet a vždycky mi to padlo, tak to uděláme úplně jináč. Budeme to hrát v originálu, protože takhle je aspoň jistota, že to nebude padat a bude to fungovat. No a to znamená jen jediný, dámy a pánové, že by to z tohohle videjka mohlo být všechno. Napříště si tady necháme závody a policajty, aby jsme měli co dělat a půjdeme na Sonyho. A já se na vás budu těšit u dalšího videjka, dámy a pánové, takže zatím zdarec.